Ahoj, tady Irča. Vítám vás na třetím společném kurzu, při kterém si vyrobíme některé dekorace k Velikonocům a k Vánocům. Začneme vytvářením veselého barevného vajíčka. K jehož výrobě budeme potřebovat vyfouknuté vajíčko, krepový papír nastříhaný na malé kostičky, lepidlo, štětec, mašličku a špejly, všechno ostatní uvidíte. Než začneme s dekorováním vajíčka, tak bych vám chtěla ukázat malý fígl, jak snadno vyfouknout vajíčko a připravit si ho k další práci. Připravíme si hrníček. Budeme potřebovat nůž. Tady samozřejmě zapojíme maminky, děti se budou dívat. Vajíčko a brčko. Tak, ničeho se nebojte. Doufám, že mě se to povede hned na poprvé. Takže nemusíme si nic označovat a začneme. Takže špičkou nože ťukám pokud možno do jednoho místa, udělám si malou dírku a špičkou potom zvětším otvor. Vajíčko otočím. Udělám to samé na druhé straně. Tak a jestli jste byli pozornými diváky, tak jste si všimli, že já si z kořápky sypu do hrníčku, což je nežádoucí, protože my to vajíčko budeme ještě potřebovat. Takže já ty z kořápky zase vysypu. Tak. Tak. Takže zase otvor zvětším. Teď přichází na řadu brčko. Vajíčko si otočím. Teď pořádně prokvedlám, abych žloutek rozmělnila. Teď si můžu prsty přidržet malinko. Dobré je, když ta dírka je velká přesně na to brčko, ale ne vždycky se nám to podaří. Tak a teď už vlastně budu foukat. Tak, takže to byla taková zajímavá fáze. Vezmeme si papírovou utěrku, tak vajíčko očistíme a důležité je, abychom vajíčko pořádně propláchli vodou, protože by bylo nepříjemně cítit časem. Tohle vajíčko já teď používat nebudu, připravila jsem si jiné vajíčko, které už mám čisté a tady jsem vám chtěla jenom ukázat, jakým způsobem snadno si potřebnou pomůcku připravíte. Tak. No a teď přistoupíme k vlastnímu zdobení vajíčka. Takže jak už jsem řekla, tady máme kostičky z krepového papíru. Já vám ukážu ještě, jakým způsobem si kostičky nastříháte. Proužky neděláme široké zbytečně. Tak, takže zvolila jsem žlutou, oranžovou a červenou, protože jsou to barvy veselé, ale samozřejmě, že vy si můžete vybrat jakoukoliv kombinaci barev. Takže žlutou. přípravných proužků si nastříháme kostičky. Nemusíte rozdělávat, dalo by vám to zbytečně moc práce po tomto stříhání, takže vy si necháte papír takhle pohromadě a snadno a jednoduše nastříháte čtverečky. Tak to bude stačit. Vezmeme další barvu. Tak, poslední. Tak. Přijde na řadu lepení. Budeme potřebovat lepidlo. Před sebe si připravíme několik čtverečků. Oddělíme je od sebe. Tak. Takže. Takže se pustíme na práci. Malou část vajíčka si takhle natřeme. A z připravených čtverečků budeme vytvářet jakousi mozaiku. Snažíme se barvy střídat, ale tady nemusíme dbát na nějakou pravidelnost. Tak, kluci, si můžeme vzít zase papírovou utěrku. Abychom neměli olepené ruce, tak můžeme krepový papír přimáčknout papírovou utěrkou. No a tímto způsobem vlastně pokryjeme úplně celé vajíčko. Zase činnost zvládnou malé děti, stejně tak jako starší, a určitě si s tím vyhrají i dospěláci. V průběhu práce si buď to ruce umyjeme nebo utřeme do vlhčeného ubrousku nebo do papírové utěrky, protože krepový papír taky trošku barví, tak abychom nebyli barevní jako to vajíčko. Někdy se vám může stát, že vám budou odstávat ty papírky, ale nevadí, na konci té práce všechno ještě přetřeme lepidlem. Nebo můžeme vajíčko nechat trošku střepaté. Tak je to hezké. Zase každý, jak se mu to bude líbit. Papírky lepíme různě přes sebe, nemusíme dbát na nějakou pravidelnost. snažíme se zaplnit všechna prázdná místa. Tak, dírky se nezalepují, necháme dírky volné, protože my chceme vajíčko zavěsit na mašličku a potom na větvičku. Pokud bychom dírky zalepili, můžeme vajíčko nechat někde volně položené, třeba na nějaké míse. Tak, takže zhruba by bylo vajíčko připravené. Teď ho ještě lehce, takhle ty konce, které odstávají, přetřeme. Tady vidím, mám mezeru, tak najdu nějaký menší čtvereček a přimačknu. Tak. Takže připravíme se na to, že ruce trošku olepené mít budeme, ale vzhledem k tomu, že tohle lepidlo je vodou ředitelné, tak krásně umyjeme. A zůstane na ruce. Tak. Takže tady mě zůstala čtvereček. Ho tam vrátíme zpátky. Tak vajíčko necháme chvilku oschnout. Vajíčko musíme nechat chvíli zaschnout, protože by se nám špatně navlíkala mašlička. Jedno vajíčko mám tady připravené. Já z něj mašličku vyvlíknu a ukážu vám, jakým jednoduchým způsobem zase mašličku navlíkneme zpátky. Takže tady mám mašli. Vezmu si špejly. Mašli přeložíme. Tímto způsobem umístíme špejly, přidržíme a do dírky ve vajíčku suneme a tady už se nám objeví mašlička venku. Přidržím mašli, špejly vytáhnu a provléknu konec. No a už zavážeme, aby nám vajíčko drželo a nevyvléklo se. Takže tohle je hotový výrobek a pak už stačí jenom pověsit na připravené jarní větvičky a těšit se na Velikonoce. Tak. Takže jarní dekoraci bychom měli a teď se pustíme do té vánoční. Takže to uklidíme. Symbolem Vánoc je vánoční hvězda a takovou jednoduchou hvězdu budeme společně vytvářet. Na vytvoření téhleté dekorace jsem použila obyčejný vlnitý papír z nějaké krabice, z nějakého balíku. Vlnitý papír ve všech možných barvách se dá koupit v kterémkoliv papírnictví. Dále jsem si připravila okopírovaný list notového papíru, zlaté hvězdičky, lepidlo se třpitkami, líko, přírodní líko, takže přírodní líko a štětec, to bude asi všecko. Takže pustíme se do toho, jo, a ještě budeme potřebovat šablonky. Takže opět, mám tady předpřipravené nějaké hvězdičky v různých velikostech. Záleží jenom na nás, jakou velikost zvolíme a hvězdičku, kterou hvězdičku si vybereme. Takže šablonky jsou připravené, začneme. Tak. Zvolím střední velikost obkreslíme podle šablonky hvězdu. A vystřihneme. Když stříháme, tak se snažíme, pokud stříháme my dospělí, budeme stříhat po té čáře, která je vyznačena tuškou, a u dětí případně, že nám na hvězdičce zůstane nějaká stopa po tušce, tak ji můžeme vygumovat. Takže tu první hvězdu máme vystřiženou a druhá hvězdička bude o něco menší. Tu obkreslíme na notový papír, otočíme si z druhé strany . Abychom tady nemuseli právě řešit to, jestli stříháme a zůstává po nás čistá stopa. Nyní vystřihneme hvězdičku připravenou z notového papíru. Máme připravené dvě hvězdičky, jednu z vlnitého papíru, jednu z notového papíru, a ty teď k sobě slepíme. Zase stačí nám natírat pouze okraje, aby se nám papír zbytečně nevlnil. Snažíme se dotírat až do krajů. Takže na stranu, kde máme vlnitý papír, hvězdičku přilepíme, a protože předpokládáme, že hvězdička bude viset v prostoru, tak si vlastně ozdobíme stejným způsobem i druhou stranu. Tady záleží jenom na nás, jestli nám nebude vadit, že druhá strana bude hladká. Buď to vystříhneme dvě z vlnitého papíru, slepíme je k sobě, anebo sem nalepíme pouze ten notový papír. Já zvolím druhou možnost. Takže opět obkreslíme šablonu. a hviezdičku vystříhneme. Připravenou hvězdičku nalepíme na druhou stranu. Tak. Zase si vezmeme raději nějakou podložku. Přilepíme. Tak. Takže hvězdička je skoro hotová, ale my si ještě ozdobíme. K Vánocům patří třpyt a lesk, takže tady použijeme litrové lepidlo, které si jemně naneseme na okraje hvězdičky. Nyní budeme potřebovat zase štětec. Štětec od Herkulesu můžeme klidně použít, protože se jedná o lepidlo, takže to nevadí. A my teď jemně rozetřeme dostracená . Jsem tam možná toho lepidla s těmi glittery dala zbytečně moc, takže tady stačí jenom trošku. A nebo vlastně necháte tu původní linku, jak budete chtít. Tady musíme pamatovat na nějaký čas, na zaschnutí. Tak. Takže už se nám hvězdička krásně leskne. A aby výsledek byl téměř dokonalý, tak použijeme ještě hvězdičku na prostředek. Tady si vezmu špejly. Konec špejle namočím do lepidla. Hvězdička se mě uchytí na špejly a já ji pak krásně jednoduše přenesu na střed hotové hvězdy. Druhým koncem špejle takhle přimáčkneme a necháme zaschnout. Tak. Takže hvězdička je téměř hotová. Na uchycení hvězdičky použijeme přírodní líko, které se krásně hodí. Můžeme vlastně z toho líka si uvázat mašličku. Ukážu vám, jak. Takže takhle si uvážeme mašličku. Tak, teď se mi zrovna nedaří, takže mám možná široké líko. Tak si ho stančím. Uberu trošku. Tak, zkusíme ještě jednou. Tak, vždycky, když člověk chce, aby se mu to povedlo hned na poprvé, tak se zrovna nedaří. Už je to. Takže zase mašličku si, velikost té mašličky si přizpůsobím, jak potřebuji. Přebytečné konce ustřihnu. Stejným způsobem si navážeme ještě mašličku druhou a na obě strany můžeme, buď to na jednu stranu, nebo na obě strany můžeme mašličku přilepit. Mašličku přilepíme buď to pomocí tavné pistole, anebo můžeme použít i disperzní lepidlo. Otvor v hvězdičce děláme pomocí děrovačky a do dírky provlékneme líko a uděláme uzel a je hotovo. Takže máme za sebou vytváření dvou dekorací k tradičním svátkům. Vyrobili jsme si barevnou kreslici, vytvořili jste si vánoční hvězdičku a já se budu těšit na naše společná setkání další.